fakt cítím jakoby naštvanost při některých rozhodnutích, ale občas bych nějaký mech odpálila. DVTV velmi často řešíme díky některým moderátorkám ženské cykly. Nechám se překvapit, co ještě přijde. Já bych to nemusela. Krásný večer. Já vás všechny zdravím, naše diváky v osobní vzdělávací platformě Rise and Shine. A než se dostaneme k našemu dnešnímu programu a to je rozhovor s paní Danielou Drtinovou, tak bych vás s vám chtěla dneska představit. Mé jméno je Lucie Tichá a budu vás provázet dnešním rozhovorem. Krátce o Rise and Shine. Rise and Shine je platforma osobního rozvoje, která si klade za cíl vzdělávat a podpořit studenty na jejich cestě osobního rozvoje. Já vás zdravím dneska večer, Danielo. Dobrý večer, díky za pozvání. Také děkujeme za vaše, za vaši účast. Krátce k vám, Daniela Drtinová, jak ji možná všichni dobře znáte, je to novinářka, moderátorka, vystudovaná právnička, působila na České televizi a nyní působí v televizi DVTV. Teďko nedávno jí vlastně vyšla kniha Jako bych žila dva životy. Tak já bych možná začala rovnou u té knihy. Chtěla jsem se zeptat, co vás vedlo k tomu napsání této knihy? No, já vlastně sama tu knihu bych asi, by mě nenapadlo, že bych napsala knihu nebo že bych se jednoho dne jako rozhodla, že se podělím se svým životem. Takhle to úplně nebylo a myslím si, že tímhle tím způsobem vlastně nejsem ani jako stavěná. Ono bylo tak, že mě oslovil Milan Ohnisko. To je vlastně spisovatel, básník, který se mnou vedl knižní rozhovor. On mě oslovil, zaujali ho nějaké moje rozhovory v časopisech a říkal, že vlastně tu stránku, která není úplně vidět v médiích, tak by rád rozvedl v knize, v knižním rozhovoru. Já jsem se rok rozhodovala, protože moje první reakce byla, že určitě ne. Jsem se toho dost i lekla, protože jsem se to vůbec nedovedla představit. Milan se nevzdal, rok mě přemlouval a dnes vlastně jsem ráda, že kniha je na světě, že vznikla. Přišlo vám, že jdete jako hodně z kůží na trh a že jste se třeba v něčem otevřela až moc a zpětně jste toho třeba i litovala? Bylo tam víc rovin. Jedna z těch rovin, před kterými jsem stála, tak je ta, kterou popisujete, že bych se musela vlastně hodně, hodně otevřít, aby to mělo smysl. V případě, že bych začala popisovat ten svůj příběh, tak nemělo moc smysl zůstávat někde na půl cesty a popisovat jen něco a některé věci si nechat pro sebe. Tak to byla jedna věc, protože diváci mě znají jako tvrdou kriticko-analytickou novinářku a vlastně tohle je rovina, která na první pohled vlastně může jít úplně do protikladu s tím. Já jsem tam otvírala věci, které vlastně se týkají mého emočního, mentálního i spirituálního rozměru a to jsou věci, které můžou vlastně některé diváky jakoby rozebrat, rozbít směrem vlastně k tomu mému obrazu, který znají a který navíc, jak se mnohdy ukazuje, vlastně vyžadují, že diváci vlastně chtějí ten produkt, který dobře znají a vlastně to, co se k tomu přidává bokem, už vlastně je rozčiluje občas a nechtějí to. A druhá věc byla taky ta, že to byly dost věci, které se vztahovaly k mojí minulosti a protože jsem nechtěla v té knize blábolit a říkat třeba věci, které jsem si pamatovala z doby svého dětství jinak, tak já jsem opravdu šla cestou při vzniku té knihy, že jsem si všechno znovu ověřovala. V té knize jsou jenom příběhy, ty spirituální, které jsem s někým sdílela nebo které jsem zažila s někým, takže jsem je vlastně pořád dokola ověřovala, někomu jsem volala, aby minimálně, abych dostala pravidlu minimálně tedy jednoho zdroje, ne dvou, tak abych tam vždycky měla někoho, kdo mi ty věci potvrdil, že si je pamatuju správně nebo že se tak odehrály. Takže to byla vlastně navíc jako dost, byla to prostě práce. Mm-hmm. Já když jsem vlastně se dozvěděla o té knize a slyšela jsem váš rozhovor na českém radiožurnálu, byla to myslím v pořadu Hergot, tak mě to velmi zaujalo a vlastně tahle ta vaše rovina mi je úplně velmi jako blízká a jsem ráda za to, že jste to tam takhle otevřela a už jako teď se těším na to, že si knížku přečtu. Několik našich dnešních diváků knížku má za sebou a právě psali velmi jako děkovné komentáře za to, že jste ji vydala. Chtěla jsem se zeptat, asi možná jste na to už odpověděla. Nebylo to, předpokládám, něco, co jste měla dlouho v šuplíku a jenom jste čekala na ten vhodný čas, kdy to z něj vyndáte, ale asi to teda vznikalo tak jako nějak jako samovolně. Já jsem měla jediné, co jsem měla, já jsem si jedno období psala sny.
protože jsem měla hodně intenzivní symbolické hlubinné sny, tak jednu dobu jsem si je psala, ale spíš jako materiál pro sebe, třeba retrospektivní, protože vlastně mě tento hypatadynamika v tom vnitřním prostoru mě hodně zajímá. A zajímalo mě třeba to, když se budu po letech k těm snům vracet, jestli vlastně ten obsah, který to nevědomí pouští do toho vědomí, jestli se nějakým způsobem mění. Ale rozhodně to nebylo nic, co by bylo určeno k publikaci a nikdy mě to ani nenapadlo. Kniha vlastně vznikla tak, že já jsem, myslím, potom, když se realizovala, tak scházela jsem se s Milanem Ohniskem v kavárně, chodili jsme do Belavidy, kavárny, kterou mám hodně ráda, na Malostranském nábřeží. A tam vlastně se mnou vedl Milan rozhovor a postupně mě ponořoval hlouběji a hlouběji do té minulosti a do těch obsahů, které jsem mnohdy už měla jako spola vytěsněné. A pak následoval ten verifikační ověřovací proces, kdy jsem volala těm lidem, se kterými jsem o tom mluvila, se kterými jsem třeba ty věci prožívala, nebo sny třeba, když jsem s někým jakoby spolu prožívala, což se mi taky dělo, tak vlastně, abych tam nepsala věci, které by neodpovídaly té vnitřní realitě, která ale prostě taky má jakoby svoje rámce, které se dají ověřovat, tak jsem si vlastně zpětně ověřovala to, jestli mě moje paměť neklame. Cítíte se být teďko v něčem trošku jako nahá, nebo konfrontoval vás někdo po tom, co vyšla ta kniha, jako s váma nebo s nějakou situací, že jako se najednou připadáte, že jste taková jako odhalenější? Jo, na to jste se vlastně ptala, jsem neodpověděla na tu otázku, jestli jsem něčeho litovala z toho, co jsem otevřela, anebo jestli se tedy nepřipadám, jakoby nahá. Tak ku podivu ne. Ve chvíli, kdy jsem se rozhodla, že ten proces podstoupím a že knihu s Milanem Ohniskem napíšu, tak vlastně veškeré ty pochybnosti odplynuly. Veškeré ty pochybnosti najednou byly pryč a už jsem tam stála jakoby pevně rozhodnutá, vycentrovaná a jako zaměřená na ten proces. A vlastně potom už, jak jsem do toho šla, vlastně si myslím nebo věřím tomu s čistým záměrem a s nějakým nekalkulem nebo s nějakou nemanipulací s tím obsahem, tak vlastně potom už i to, co z toho vzešlo, tak z toho na mě zpětně nešlo nic negativního ve smyslu, že bych se toho zpětně zalekla, anebo že by vlastně mi čtenáři psali nějak jako zděšené jakoby reakce toho, co to tedy jako ve mně se odehrává. Nic takového se nekonalo, za což jsem moc ráda. Naopak někteří čtenáři, kteří třeba nebyli tak úplně spokojeni, tak občas někde třeba psali nebo říkali, že jim přišla kniha málo otevřená, tak mě přišla otevřená tak vlastně akorát, abych dostala vlastně jakoby tomu, co jsem si přece vzala, že ten příběh chci otevřít, že se u něj chci podělit, ale zároveň jsem vlastně nechtěla jít do nějakých jako rovin třeba na úrovni drbů, nebo někdo možná čekal, že tam více rozeberu svoje jako partnerské vztahy, nebo mužů jsem se tam vlastně jen tak dotkla. Tak za mě ta otevřenost byla poměrně dost velká, ale je pravda, že nikomu jakoby z těch čtenářů vlastně přišlo, že jsem mohla zajít ještě dál. Je podle vás jako spiritualita pro každýho? A ještě se vlastně zeptám, souvisí to s tou otázkou i s tou knihou. Je ta kniha jako určená úplně pro všechny, nebo jste ji psala pro nějaké cílené publikum? Tahle kniha je psaná úplně pro všechny a tomu vlastně odpovídá i ten styl, jakým jsem knihu potom, když jsem ji jako si redigovala nebo když jsem si ji jako dávala do svých vlastních slov, že vlastně vždycky jakoby s tím textem potom pracujete, tak vlastně jsem se pokoušela popisovat ty hluboký, niterný stavy, které se právě týkaly snů a nejrůznějších jako příhod a příběhů, které se děly jakoby u nás hodně silně v té spirituální rovině, jakoby v ženské rovině, tak pokoušela jsem se to psát tak jen jednoduše, jak je to možné. A tím pádem si myslím, že ta kniha je vlastně určena pro každého, kdo je otevřen jakoby tomu, že právě ten spirituální rozměr máme všichni a my ho opravdu máme všichni. Každý z nás se k nějakému přesahu vztahuje, ať už to je, pro někoho to může být jako přesah směrem k vyššímu vzdělání, nebo nemusí to být přímo přesah ke hvězdám a k nějakým univerzálním principům, ale každý z nás má jakoby tu touhu, aby nás něco přesahovalo, být součástí nějakého širšího rámce, něco, co není
neohraničeno je naší motou. V tom smyslu si myslím, že vlastně každý má přesah a věřím tomu, že vlastně duše nebo mentální stav každého z nás má jakoby tu, ten, nechci říct náboženský, ale ten spirituální, ten duchovní obsah. Takže ano, spiritualita je pro každého a tím pádem i ta kniha je pro každého, kdo je ochoten se těmhle věcem otevřít. Super, moc děkuju. Četl vaši knihu už váš kolega Martin Veselovský a jaká když tak na to byla jeho reakce? Tvrdí, že četl, věřím, že četl. Psal mi pobavenou SMS-ku, možná to můžu říct, byť je to vlastně taková jako intimní záležitost, která je sdílená jakoby u nás v DVTV. My u nás v DVTV velmi často řešíme díky některým moderátorkám ženské cykly. Jakože vždycky v rámci jakoby toho měsíce jako předem varujeme, že prostě nás provází jako určitá fáze toho ženského cyklu. A Martin, protože samozřejmě jsou kluci tím pobavení a už to znají a už je to vlastně takový náš rituál a poslouchají to poměrně často, tak v jedné části tam zcela vážně se vlastně tohoto tématu dotýkám, že v DVTV tyto věci nejsou tabu. Autor se mě ptá na to, jestli se o těchto věcech bavíme v DVTV, já jsem se okamžitě vzpomněla na to, jak je to u nás vlastně frekventované téma a píšu tam zcela vážně, že jako DVTV se těmito tématy jako velmi často zabýváme a že DVTV ženský cyklus, že není tabu. Tak to byla samozřejmě věc, které si Martin v knize okamžitě všiml a byla až někde ke konci, takže asi to četl celé a psal pobaveně, že opravdu jako to nemohlo chybět ani tam. To je i skvělá zpráva, protože teď už bych řekla, že se pomalu čím dál tím více otevírá firm, které jsou otevřeně tomu vnímat a tyhle ty věci, takže DVTV v tom už je zaběhnuté. Ano, ano, DVTV, my jdeme s dobou. Ano. Někdy ji předbíháme. Jo, ano, k tomu se ještě i dostaneme. Mě by zajímalo, jestli vlastně vaše spirituální vlohy získala i vaše dcera, nebo jak vlastně ona tohle tu stránku i vaší jako vnímá. Snad je hodně zvláštní to, moje dcera jmenuje Natálie, teď vlastně její 19 let, takže je dospělá, není tady, tak o ní můžu mluvit, je někde venku u koní. Mě hodně překvapilo to, jak se vlastně člověku, jako jsem já, který je poměrně dost zaměřen právě na ten vnitřní prostor, může narodit dítě, které je vlastně absolutně pravým opakem. Natálie je absolutně racionální, absolutně pragmatická, je taková jakoby vnitřně jakoby ukotvená směrem k sobě, realistická směrem jakoby k tomu, co se opravdu děje v ně. A ten vnitřní prostor v poslední době, až vnímám, že víc některé věci, které z ní vyvstávají, tak vlastně jim jakoby tu pozornost dává. Ale až doteď to bylo, buď o tom nemluvila, a nebo to bylo tak, že opravdu je spíš orientovaná prostě realisticky a pragmaticky na, víc na to, co se děje vně, než to, co se děje uvnitř jako jí samotné. A je možné, že to třeba má i nějakým způsobem jakoby vytěsněné, protože toho je doma moc, tak ona vlastně do toho, do té domácnosti přináší protipol, který jako je uzemňující, který je takový jako chladný, ale v tom slova smyslu, jako té, ne, že by to byl takový ten studený nepřátelský chlad, ale taková ta racionalita, která prostě se občas hodí. A Naty je hodně tolerantní, takže ona vlastně směrem ke mně, tady tuhletu rovinu, ona vnímá, jako že ji toleruje a zároveň je jí tak jako lehce pobavená. Takže tady občas tady různé hlášky. Vy jste v jednom rozhovoru, když jsem se na vás připravovala, uvedla, že jste měla jako dvě polarity jako dítěte, že jste byla taková ta hodná, četla jste knížky na stromech a pak, že jste jako měla v sobě i tu divokou část a že jste házela z půdy, myslím, mech po lidech. A mě by jako zajímalo, jestli je teďko někdo, po kom byste chtěla hodit mech. No, chtěla, no. Napadá mě to docela často. Teď zrovna jsem ve fázi, kdy jsem v některých těch přípravách vlastně na politické hosty, tak jsem cítila vlastně, že to už jsem roky neměla. Roky jsem neměla vnitřní pohyby směrem k tomu, že fakt cítím jakoby naštvanost při některých rozhodnutích, speciálně třeba o tendrech, které se týkají jakoby našich peněz, tedy peněz jakoby nás, daňových poplatníků. V poslední době jakoby vnímám, že se ve mně jako objevují pohyby, které jsem už dlouho v sobě nezažívala směrem jakoby k politickým tématům. Tak nebudu jmenovitá, ale občas bych nějaký mech odpálila.
Uh-huh. A teď jste mi nahrála hezky na otázku, že cítíte jako vnitřní neklid, můžeme tomu říkat, nebo nějaké pohyby? Naštvanost občas. Naštvanost. Je to spojené teď i s tou situací, která jako je s tou dobou koronaviru, nebo je to jako daný ještě něčím jiným? No, myslím si, že teď hodně těch věcí krystalizuje, že vlastně jsou víc vyhnaný jakoby do extrému a že v těch krizových situacích, která vlastně navíc je potom dlouhodobá, trvá rok, tak ty věci, které jsou v podhoubí, tak najednou vykrystalizují a jsou víc vidět. Takže najednou je vlastně víc vidět to, jak ten rozhodovací mechanismus těch lidí a těch institucí, které jakoby spravují tento stát, tak jak jsou občas prostě neuvážená, motivovaná, možná i jako záměry nebo zájmy, které nejsou úplně čisté. A tohle je vlastně věc tím, jak je teď hodně vykrystalizovaná a jak se hodně silně projevuje, tak to je věc, u níž tady jakoby občas cítím naštvanost, když se připravuju. Takže já se tady připravuju, občas u toho i nadávám, tak právě občas jako Natálie mi říká, počkej, až něco z tebe vypadne během rozhovoru, tak to by byl samozřejmě můj poslední rozhovor. Ale jako ano, vnímám na sobě, že vlastně při té přípravě, kdy se nořím do těch témat a kdy se připravuju na ten následující rozhovor, takže vlastně vnímám jako něco, co se dá popsat jako naštvanost. Samozřejmě z hlediska té profesionality to pak jako nemůže být vidět při samotné realizaci toho rozhovoru. Takže nestává se vám, že jdete třeba přímo za tím hostem a říkáte si, teď ti to dám sežrat. Za to, jako třeba, co ten člověk dělá nebo jak věc řeší. Ne, tak to ne. A ta vlastně tímhletím způsobem jsem to neměla nikdy. Uh-huh. Že bych jako šla do rozhovoru s tím, že ono opravdu hodně, hodně záleží a zvlášť tady u téhleté profese, která se odehrává de facto online a kdy jste vlastně v tom rozhovoru, v kriticko-analytickém tvrdém rozhovoru jakoby s tím člověkem na druhé straně, tak já mám za ta léta vyzkoušeno, že opravdu extrémně záleží na tom, s jakou motivací a s jakým záměrem do toho rozhovoru jdete. A to, co do toho rozhovoru vložíte energeticky, mentálně, tak se vám vrací. Kdybych šla do rozhovoru s tím, že tam chci vítězit, bojovat, porážet protivníky, zasazovat smrtelné údery, tak opravdu jsem si jistá a dala bych krk za to, že bych vlastně v té profesi nevydržela tak dlouho, ani třeba jakoby psychicky, protože to, co tam vrhnete v rámci té mentální energie a té záměrovosti, tak se vám vrací. Tak s tímhletím tam nechodím nikdy a vlastně nikdy jsem nemusela ani s touhletou potřebou, když bych vstupovala na pomyslné bojiště, s tím jsem nemusela nikdy ani bojovat. Spíš by se to dalo popsat jinak. Já když dostanu hosta a téma, tak vlastně tomu předchází jako někdy i mnoha hodinová, záleží podle tématu, příprava, kdy rozebírám to téma absolutně jako do podrobností a pak ho skládám do nových souvislostí v podobě těch otázek. A vždycky se snažím o to, abych v rámci neobtěžování jako svého posluchače, protože je to jeho čas, tak abych vlastně vytěžila pro něj maximum z té přípravy a maximum z toho rozhovoru, abych k němu dostala maximum jakoby informací o tom tématu. Takže já se vlastně snažím přistupovat k tomu jako nekompromisně z hlediska té přípravy, nekompromisně z hlediska toho tématu, abych to téma vytěžila maximálně, co jde, abych neokrádala svého posluchače, svého diváka o čas, ale není to motivace ve smyslu půjdu tam a rozdrtím hosta. Spíš půjdu tam, rozeberu to téma na atomy, složím ho nově a dám co nejlepší informaci vykrystalizovanou v těch 20 minutách svému posluchači, divákovi. A taková to vaše, ten energický projev, a někdo tomu říká i jako ten bojovnější přístup, a nevím, jak bych to lépe definovala, tak je to jako vlastně nezbytný pro to, aby ty lidi se jako otevřeli nebo abyste je mohla konfrontovat s nějakou situací, protože třeba jako bejt na nějak mílius, tak vlastně jako se nikam člověk neposune. Je to tady tohleto? Ano, říkáte to přesně. Já kdybych tam byla za nějakou kopretinku, tak ti predátoři, kteří tam, myslím političtí predátoři, kteří tam proti mě občas sedí, tak by mě rozválcovali během prostě 10 vteřin. Tam určitá míra invazivity a hlavně musí to být invazivita, kterou vy máte
musí to být invazivita, kterou vy máte opřenou o nějaký pevný bod v sobě. Pokud budete invazivní a budete útočná jako nesmyslně za každou cenu a v situacích, kde to ta situace nevyžaduje a je vlastně třeba dána jen vaší slabostí nebo je dána tím, že nejste dobře připravená nebo přebíjíte tou invazivitou jakoby něco, co nemáte podchycené v sobě, tak se vám to vrátí. A samozřejmě i mě jako za mnoho let jakoby mé profesní kariéry se to stalo, tomu se jakoby občas nevyhnete, ale musíte si být vědoma toho, že vlastně celoživotně v té práci nebo v té profesi pracujete na tom, abyste tyhle ty věci odbourala, abyste tyto věci odbourávala, abyste si v sobě stimulovala a vybudovala jako pevný bod v sobě a z něj potom určitá míra invazivity může a musí vycházet, aby byste udala jakoby energetický tón toho rozhovoru. Protože kdybych tam koukala, nebyla si jistá nebo neměla nějakou přirozenou autoritu, tak to si můžete třeba všimnout. Občas to ti výrazní politici dělají, že oni vlastně okamžitě vycítí slabinu u toho moderátora a jdou po ní. Takže oni vás potom jako nejrůznějšími hláškami postupně během prostě toho rozhovoru rozbourávají tím. Ale paní redaktorko, tady jste se spletla, paní redaktorko, tady kunkáte, tady toto. Tohle vlastně nemůžete dopustit, protože samozřejmě, že tahle profese nebo rozhovor jako formát je hodně založen jakoby na té přípravě a na informacích, ale zároveň tím, že to je audiovizuální záležitost, tak tam záleží i na tom, jaké nonverbální signály vysíláte, jaké vysíláte signály jako podprahové, ty, které nejsou vidět, jak se cítíte jistá, v jaké poloze, v jaké fázi ženského cyklu jste a podobně. A to jsou věci, se kterými vlastně musíte pracovat a musíte je umět zahrnout do té komplexnosti, protože jinak se to nedá vydržet dlouhodobě, nedá se to vydržet v letech. Jak vlastně teď jste mi dobře taky nahrál na další otázku. Měli jsme asi kolem 400 otázek od našich diváků, kteří se na nás dívají, čehož se moc vážíme. Tak vlastně spousta těch otázek bylo zaměřených právě na to, jak se vůbec k vám dostanou hosté, co vlastně tomu všechno předchází, než se dostane host jako k vám na židli do studia DVTV. Můžete to třeba nějak nastínit, jestli jsem z toho dobře pochopila, tak vlastně dostanete už výběr hostů a potom vy se na něj připravujete. To znamená, že asi hosty si konkrétně vybíráte? My máme jednou týdně obsahovou poradu, máme vždycky v úterý v 16 hodin, takže dneska proběhla a na té poradě vlastně všichni, i my jako majitelé DVTV, i my společníci můžeme předložit jako návrh na hosta anebo na téma. My jako společníci z etických důvodů vlastně nerozhodujeme o výběru těch témat sami, ale máme na to vlastně editoriální panel a na tom editoriálním panelu si každý z nás, i jako my, jako majitelé DVTV, musí to téma a toho hosta obhájit. Proč ho chceme, proč je dobré, aby zrovna u nás vystoupil. A vlastně tímhletím způsobem vzniká takový mix hostů, kteří přicházejí potom na ta profilovější témata, na profilovější rozhovory. A potom vedle toho jde ten náš každovečerní živý formát, který vysíláme už rok a který vlastně vychází z té denní agendy. Takže vlastně máme tam dva takové trichtýře, kterými tedy do toho každodenního mechanismu, do té každodenní mašiny vplouvají hosté z těch dvou směrů. Vyplývají z denní agendy, takže jako sledujete to dění a sledujete ČTK, servery, weby a vlastně z toho vám se potom generují jakoby hosti pro ten večer. A pak zároveň v rámci toho širšího rámce ještě vybíráme profilovější hosty na rozhovory, které nejsou tak svázány s tou denní agendou. Mm-hmm. My máme téma dnešního rozhovoru, mohou být média objektivní. A mě by spíš zajímalo, vlastně, když se připravujete na ten rozhovor, jak vlastně hledáte ty informace tak, aby to nebyly fake news třeba, nebo aby to byly informace, které jsou validní a jsou pravdivé, nebo jsou právě objektivní. Tak jakým způsobem pracujete s těmi informacemi? Tohle je hodně složitý a komplexní proces a vlastně u těch témat, která vy děláte celoživotně, tak to není problém. Nebo respektive děláte tu práci dlouho,
máte ověřený set mnoha hostů, kteří jsou prověření, kteří vlastně jsou jakoby v souladu jako s tím, co je považováno za realitu. Víte, jakým způsobem předvídatelně ten host komunikuje určitá témata. A nyní vlastně potom problém při těch tématech, která znáte, vybírat ty hosty na základě kvalifikovaného odhadu a intuice tak, aby odpovídali tomu, co objektivita a realita je samozřejmě jako, a zvlášť v dnešní době kvantové fyziky, se vůbec netroufá jakoby definitivně položit na stůl jakoby to, co je objektivní a co je reálné. Ale to, na čem se prostě shodne určitá většina kvalifikovaná v té společnosti. Takže na základě toho vybíráte hosty, kteří vlastně jsou v souladu s tím, co vlastně většina považuje za nefake news, za něco, co je reálné a co je objektivní. Horší nebo méně přehledná situace nastává v takových chvílích, jaké jsme svědky teď, vlastně před rokem, když vyvstala pandemie, tak jednak většina z nás novinářů neměla dopodrobna nastudováno toto téma, takže jsme se učili všichni za pochodu a museli jsme se učit velmi rychle. Tam se pak učíte téměř na zkoušku z medicíny, protože musíte strašně moc vlastně těch pojmů obsáhnout, jejich obsahů. A zároveň je pak problém i jakoby u hostů, protože tím, jak nemáte najednou ověřený ten set těch ověřených a prověřených hostů na daná témata, tak vlastně musíte hledat a musíte zapojovat ten rozlišovací princip a svou intuici mnohem, mnohem více. Já neříkám, že se nějaké chyby nestaly, že vlastně za odborníky se vydávali i ti, kteří třeba odborníky nebyli. A vlastně je to věc, která je teď hodně dávána jako do souvislosti s médií a věc, za kterou jsou média poměrně dost kritizována z toho proběhlého období, že občas vybírala do vysílání nebo do novinových článků a do rozhlasových pořadů hosty, kteří tak úplně odborníky na dané téma nebyli. Já jen jakoby nechci to omlouvat a každý vlastně si musí tohle tu sebereflexi udělat sám, ale opravdu jako ta situace, kdy se vám objeví úplně nové, obrovské komplexní téma, které vlastně zachvátí globálně celou planetu, tak naučit se vlastně dobře pracovat s tím tématem, obsáhnout všechny jeho kontury, alespoň v tom základu, protože dnes vlastně ty základy unikají těm největším odborníkům, nebo respektive jsou protilehlé a liší se, zorientovat se v tom, není úplně jednoduché. Ale myslím si, že tahle ta omluva se může jakoby vztahovat anebo týkat k počátkům té pandemie, kdy to bylo nové. Dnes, po tom roce, si myslím, že už většina z nás, myslím novináře, tak bychom měli mít správně zaktivované všechny jakoby ty nástroje na to, aby jsme už dnes byli schopni víceméně přinášet ověřené, validní a relevantní informace. No a právě jak my vlastně ještě občané republiky se máme k tomu stavit, protože těch informací, dezinformací je opravdu hodně a vlastně jakým způsobem se v tom jako orientovat, co je pro nás ta správná informace a která je tak vlastně někým ne úplně vhodně jako podaná, anebo třeba i správně nebo pravdivě. Co byste třeba poradila tady jako v širší veřejnosti, jak s touhle situací pracovat a jak číst mezi řádky a číst správně ty informace? Tak tohle je samozřejmě, tohle jsou schopnosti a vlastnosti, které si člověk cizuluje během celého života. Není na to jednotný recept a vždycky samozřejmě je důležité spojit ty dvě věci, o kterých jsem mluvila. Kvalifikovaný odhad, to znamená nastudovat si všechno, co jde, a pak pracovat i se zdravým rozumem a s intuicí. U těch témat, ve kterých se objevují protilehlé názory anebo postoje tady těch jednotlivých aktérů, tak používám takovou rozlišovací metodu nebo takový nástroj, který mi pomáhá, nápomocný v tom slova smyslu, že vlastně si vytipuju určité osobnosti, kterým věřím, a navíc, který třeba vycházejí předpovědi, nebo kteří jsou jakoby konzistentní v dalším čase a jejichž predikce, předpovědi, názory a postoje se dají nějak v tom čase, který uplyne od té predikce nebo od jejich postoje, tak nějakým způsobem se dá právě ověřit v té realitě, že vyšel, nebo že jí vlastně odpovídá. A na základě vlastně tohodle nástroje se k
těmhle těm jakoby osobnostem odborníkům vrací. A v případě, že přicházejí noví, tak samozřejmě to taky nesmí fungovat tak, abyste se, že jste jenom v nějaké zaběhlé bublině stereotypní, kde máte pár hostů, které točíte furt dokola, ale když vlastně přicházejí jakoby noví hosté, noví respondenti nebo noví prostě pozorovatelé a zároveň tedy vysvětlovatelé těch jevů a těch věcí, tak si je vlastně vnitřně při té přípravě konfrontuju s postoji a názory těch osobností, odborníků, kteří se mi osvědčili a kterým důvěřuji. Mm-hmm. A vlastně na základě toho pak můžete oddělit fake news anebo postoje, názory, které prostě neodpovídají jakoby tomu, co je a co není pravda, i když říkám, to je dnes velmi, dnes ukazuje, jako, jak je tohle jako ošemetný pojem. Jednotný recept na to moc není. Je to vlastně dost dáno takovým nepřenosným, celoživotně budovaným nástrojem rozlišovacím, který vlastně se dá i trénovat a cvičit tou celoživotní praxí. Nedá se spolehnout jen na intuici, musíte tam mít jakoby to kvalifikované penzum těch informací, ale zároveň se jakoby nedá zvlášť v dnešní době vít jen s tím penzem těch kvalifikovaných, těch jasně podaných informací, protože jdou hodně proti sobě a prostě ten zdravý rozum nějaký jako do toho rozlišování zapojit musíte. Mm-hmm. Rozumím. A dává to smysl. Vlastně dnešní doba ještě složitá i v tom, zmiňovala jste svou dceru, která je 19 let, máme vlastně naše divácká základna je převážně v tomto věku. Dneska i mladá generace studentů jako hodně vyhledává různé informace, má rád, jako nadchne se pro nějaké informace nebo věří třeba youtuberům a tam třeba kolikrát to není jako podloženo nějakými faktickými vědeckými výzkumy. Dáváte třeba nějakou radu nebo řešíte se svou dcerou, jakým způsobem ona ve svém věku by měla pracovat s informacemi? Ptám se na to kvůli tomu, že tady vlastně máme podobné její vrstevníky a mohlo by to pro ně být užitečné tohle to vědět. Já vlastně s dcerou jsem tohleto nikdy neřešila a měla jsem pocit, že to nemusím jakoby řešit, protože ona má ten, jak jsem o ní mluvila, ona má ten racionální, pragmatický přístup vlastně nějakým způsobem odmala danej, což vlastně já jsem schopná jakoby vypozorovat jednak jako její rodič, jednak jako snad po těch letech jakoby profesionál práce s těmi informacemi. Takže jsem vlastně u ní jakoby tohletu potřebu nikdy necítila. Nikdy jsem do toho nezasahovala a vlastně ona ani nikdy se, když ji poslouchám názorově, nebo když jakým způsobem jako komunikuje, nebo jakým způsobem prostě funguje v tom dnešním zmateném světě, tak vlastně nemám pocit, že by toto bylo potřeba a je možný, že to jakoby je výjimka. I když znám vlastně její spolužáky a potkávám se i u nás doma tady hodně, jako teď moc ne, ale myslím obecně, potkávám se vlastně s mladými lidmi, s takto hodně mladými lidmi jakoby přes ní a vlastně mám pocit, že to není tak zlé, jak by se to mohlo zdát, že vlastně hodně se mluví o tom, jak mladí jsou jako zmatení si informací a je toho hodně a nedá se v tom pořádně rozlišovat a neumíme ty věci pak dávat nebo neumějí dávat ty věci těch fragmentů, těch informací do nějakých celých informací a už vůbec ne potom do nějakých jakoby komplexnějších bloků, které je vlastně vedou, životě, které jim usnadňují rozhodování, tak já vlastně tenhle ten pocit úplně nemám. A ona, i kdybych jí jako radila, tak si myslím, že spíš by se mi vysmála. Ale je pravda, že a to vlastně já tím, že jsem prostě věkově a generačně jinde než tihleti mladí lidé, tak vlastně vůbec nevím, jestli tahle ta rada pro ně je nějakým způsobem realizovatelná nebo akceptovatelná. Ale u mě to opravdu funguje. Asi bych tomu dala nejpřiléhavější název jako informační, ani nemožná informační, ale jako ten nosičový minimalismus. Mm-hmm. Že já se opravdu jakoby snažím nezatěžovat se informacema a balastem, který se vlastně na ty informace navazuje.
Já vlastně nejsem na sociálních sítích. Je pravda, že mám ten luxus, že informace ze sociálních sítí dostanu skrz rešerše od lidí, kteří prostě na těch sociálních sítích být musí, protože ten projekt, který my máme, jakoby bez tohohle už dneska se nedá dělat. Při sociální sítě jsou prostě vlastně součástí jakoby celého toho společenského dění. Ale já se vlastně dostávám díky nim, díky teda jejich práce a jejich oběti, já to považuji za oběť, se dostávám vlastně už jako ke krystalickému, vybranému, k nějakým esencím jako toho, co ty sítě mi jako informačně pro moji práci mohou dát. Ale nemusím se brodit těma tunama, nechci používat sprosté vulgární slovo, nemusím se brodit tímhletím marazmem, který opravdu věřím, že může na mnoho lidí působit psychicky až jako těžkostně. A zároveň si myslím, že opravdu ta roztřepenost a ta roztříštěnost těch informací, že vede k tomu, že vlastně ztrácíme smysl toho nebo schopnost toho koncepčního myšlení. To znamená, že zůstanete u toho fragmentu, ale už se vám to nespojí někde jinde. Takže samozřejmě doporučovat mladým, aby víc četli knihy, než koukali na sociální sítě, aby si dali jako odstup, aby si naordinovali jakoby určitý minimalismus a neskákali na těch sítích po všem, co tam jako vyskočí na ně, protože ono je to tak, že vlastně ono je to vlastně i vtipný, že to, o čem my přemýšlíme, už si dneska nevolíme my sami, ale 24/7 nám naše myšlení ovlivňuje a řídí jakoby to, co na vás skáče ze sítí, tam na vás vyskáčou tuny věcí a vlastně všechny vás formují k tomu nebo vedou a determinují vlastně k tomu, jakým způsobem vy přemýšlíte. Vy si nevybíráte, o čem přemýšlíte. Přemýšlíte o tom, co na vás skáče, kdo ví odkud a že tam je hodně smetí, jako to asi není. Je to tak, je to vážně smutný, ale je to tak. Mě by zajímalo, vy jste zmiňovala knihu, je nějaká kniha, která vás ovlivnila, kterou byste chtěla tady uvést, doporučit, co je třeba pro vás jako fakt taková srdcová kniha nebo knihy? No, já vlastně v posledních letech, já už nečtu beletrii moc, já vlastně čtu věci. V posledních letech jsem hodně četla věci, které se týkaly jako neurověd a takových výkladů kvantové fyziky, protože mě totiž teď v pondělí vyšla další kniha. Vyšla mi kniha, kterou tedy hlavně psal Jiří Horáček, profesor Jiří Horáček, neurovědec z Národního ústavu duševního zdraví. Naprosto skvělá osoba, pro mě úplně převratný jako psychiatra, osobnost, vlastně, která se zabývá právě jakoby tímhletím typem neurověd, takže jsme napsali, já jsem se optala, on odpovídal a napsali jsme spolu knihu, která se jmenuje Vědomí a realita. A v posledních letech já jsem opravdu hodně četla vlastně odborné věci, které se týkaly tohoto. Pak čtu věci, které se týkají křesťanské mystiky, ale kniha, která mě ovlivnila a kterou vlastně zmiňuji poměrně často, ale je pro mě asi pořád takovou jako nejvíc jako iniciační nebo přelomovou, tak byla kniha od Anjely Jaffé, která sepsala takový životopis Carl Gustava Junga, která se jmenuje Vzpomínky představy, nebo Vzpomínky myšlenky, ona už vyšla mnoho let jakoby dozadu, a která vlastně popisuje duchovní vnitřní prostor Carl Gustava Junga. A pro mě to byla, četla někdy, když mě bylo lehce přes 20, a pro mě byla absolutně iniciační a přelomová. A vlastně od ní se pak odvíjelo mnoho jakoby dalších věcí, které mě zajímaly. Takže jakoby konkrétní knihu z poslední doby, je to prostě hodně jako, je to hodně jako odborná literatura, nebo jsou to věci, které si samozřejmě každý může najít, koho zajímají, ale nevím, jestli bych úplně je třeba považovala teď za jako pro mě jako přelomový. Mě hodně zaujala kniha Řád času od Karla Rovelliho, která se zabývá tím, jak vlastně vnímáme čas, taky je napojená právě na ty nové poznatky kvantové fyziky. Byla kniha z poslední doby, která mě zaujala. A v poslední době jsem teda knihy víc nakonec psala, než četla. Koukám právě, teď máte během pár posledních měsíců vám vyšly teda dvě knihy. Ta vyšla teď v pondělí, no. Gratuluju. Bude dařit. No, je tady, ten čas se nám rychle nachyluje ke konci a já tady spoustu věcí, na kterých bych se vždycky chtěla zeptat. Mě by zajímalo to vědomí a realita. Co je ta klíčová myšlenka té nové knihy? Pojďme jenom zkusit říct ve stručnosti.
Já jsem se snažila vlastně získat odpověď od profesora Horáčka, jakým způsobem vědomí sedí na tom hmotném substrátu mozku. Protože vlastně to spojení vědomí a mozku je mystérium doslova, který dodnes nebylo vyřešeno. Psychiatři a neurověci tomu říkají jako hard problém. Je to prostě problém, který je velmi, velmi těžko vlastně vyřešitelný, řekněme. Navíc vy najednou zkoumáte vědomí prostřednictvím svého vlastního vědomí. Vy vlastně jste uprostřed krabice a máte zkoumat něco, co tu krabici i přesahuje, takže máte jako pozorovat něco, co je velmi, velmi široké, ale vy jste uvnitř krabice a vlastně uvnitř krabice máte jakoby zkoumat i to, co vlastně je mimo tu krabici. Tak takovými to otázkami všeho míra jsme se s profesorem Horáčkem dotýkali a profesor Horáček je teda jakoby za mě absolutně jako geniální postava vlastně těchto těch témat. Pro mě to bylo obrovské dobrodružství, jaký vlastně zažijete opravdu jenom jako v procesu poznávání něčeho, co je úplně, úplně nové. Jako bylo to jako něco. Byla bych moc ráda, kdyby vlastně tenhle ten pocit z toho dobrodružství poznávání jako z té knihy přešel i na čtenáře. Mm-hmm. Takže toho se zatýká. Mě by zajímalo ještě, jak se zmiňovala i Karla Gustava Junga, přátel teďkom čtu psychologický výklad pohádek a to psala jedna studentek, nebo paní, co s ním jako dlouho i spolupracovala. A mě by zajímalo, jestli máte nějakého vysněného hosta, někdo to může být i třeba, kdo nežije, s kým jste jako si říkala, že byste si jako ráda hodila rozhovor. No určitě by to byl buď tedy Karl Gustav Jung, anebo Terezie z Avily, což byla vlastně křesťanská mystička, která byla velmi, velmi jakoby výraznou postavou, která mě i hodně ovlivnila vlastně jakoby v té mojí cestě křesťanské mystiky. Takže tihle ti dva hosté, to by bylo skvělé, ale bohužel to už se mi nepodaří. I v hlavě tu otázku, kterou byste jim položila? Jako jednu? No. Jednu otázku. Tak to takhle asi rychle ze sebe nevyplodím. Těch otázek by bylo mnoho. Samozřejmě bych k ním přistupovala tak, jako přistupuji ke všem svým hostům s náležitou mnohahodinovou přípravou. Tak jako úplně jednu otázku bych vám teď asi jakoby nevypálila. Určitě by to byly otázky, které jsem vlastně potom cílila i na profesora Horáčka, které se třeba jakoby týkaly toho, jakým způsobem na tyhle lidi, kteří hodně, myslím, Karl Gustav Junga nebo profesora tady Jiřího Horáčka, jakým způsobem oni jakoby nazírají na ten nejvyšší princip, jakým způsobem vlastně pro ně je jakoby otázka toho principu nejvyššího, univerzálního, jakým způsobem jakoby na něj nazírají a co pro ně je, jestli třeba oni sami věří jakoby v Boha. To jsme taky hodně s profesorem Horáčkem mluvili, což bylo poměrně dost zajímavé. O tomhle se bavit s neurovědcem, který je opravdu striktně jakoby vždycky založený, ale zároveň ten přesah má, tam jsou netušené obzory, jako k čemu se dostanete. Takže určitě jakoby se ty otázky týkaly tohoto. Mm-hmm. Máte ještě nějaké sny, které jako si plánujete splnit nebo co si tak jako přejete? Byla to i častá otázka našich diváků. Jaké jsou sny Daniely Drtinové? No já jsem asi jako nechci to teda zakřiknout, jsem pověrčivá, ale já jsem asi jako dost šťastný člověk, že vlastně pro mě je důležitý to, když se můžu jakoby pohybovat nerušeně v tom vnitřním prostoru, který je pro mě i skrz sny a skrz tu dynamiku poměrně hodně důležitý. Tak já, když vlastně se můžu jakoby pohybovat po svých tady večerech a nocích v tomhle prostoru, ze kterého potom vycházím do toho vnějšího, kde vlastně plním úplně jinou roli, tak mě vlastně tahle ta obojakost, kterou můžu naplňovat, naplňuje štěstím. Takže nějaký velký sny, to bude znít banálně, no. Tak já bych si přála, aby mojí dceři bylo fajn, aby naší rodině bylo dobře, abychom byli zdraví, abychom se ještě někam podívali. Vlastně jakoby drobný věci, které vlastně mám potom složí ten život hromady. Nějaký velký sny si myslím, že nemám už. A že vlastně ráda se jako nechávám překvapovat každým tím dnem. A proto se taky ta kniha jmenuje, tam, ta, která je autobiografická, tak se jmenuje Jako bych žila dva životy.
protože vlastně já jsem opravdu žila žiju, už to za pomalinku balím, žiju vlastně ten život v těch dvou jako naprosto původně protilehlých rovinách v tom vnitřním prostoru a i v tom vnějším. A já bych řekla, že velkým štěstím a mým velkým naplněným snem dnes, vlastně, když jsem slavila určitý jako životní jako věkový předěl nebo přelom, takže se mi vlastně podařilo tyhle ty dva světy dostat do nějaké syntézy a do nějaké harmonie. Že už nestojí proti sobě, já už vlastně neutíkám z toho vnějšího do toho vnitřního, ale propojuju je i v rámci jakoby, té profese a to mě vlastně naplňuje pocitem klidu, harmonie, štěstí a vlastně je to můj naplněný sen. Nechám se překvapit, co ještě přijde. Přemýšlela jsem někdy nad tím, možná jo, možná ne, co je vaše životní poslání, jestli to je i práce v DVTV, anebo je to spíš jako součást vašeho života po té profesní stránce? Já vlastně na otázku toho poslání jsem se nikdy neptala. Na co jsem se ptala občas univerza nebo principu, který vnímám jako přesahující. Proč vlastně mě nasměroval v začátcích mé profesní kariéry jakoby zrovna k tak striktnímu a kriticko-analytickému poslání a povolání, jako byla žurnalistika, protože já jsem se tam vlastně jakoby ocitla absolutně jakoby přirozeným nějakým vývojem. Najednou jsem vlastně pracovala jako parlamentní zpravodaj v České televizi po dostudování právnické fakulty. A vlastně nebylo to nic, co bych si nějakým způsobem vysnila nebo po čem vyšla, ale najednou prostě se to stalo a byla jsem v České televizi. Oslovili mě, já jsem si přivydělávala při studiu práv jako novinářka jedné tiskové agentury a tam si mě všiml jeden z redaktorů České televize a oslovil mě, jestli bych nechtěla pro ně dělat parlamentní zpravodajství. A já jsem vlastně dodělala právnickou fakultu a poté, co krátce po absolutoriu jsem nastoupila do České televize a hned jsem byla vlastně vržená na 7 let do poměrně krušného období jakoby práce parlamentní zpravodajky. To znamená, tam jedete jak mašina, přes týden jste v parlamentu, o víkendy kongresy politických stran. Je to vlastně velmi tvrdá kriticko-analytická práce, která vlastně zvlášť v té době, kdy jsem neměla skloubené ty dva světy, tak pro ten můj vnitřní, absolutně jako diametrálně odlišný, byl jakoby obrovskou zátěží. A byla to jakoby věc, s kterou jsem musela hodně pracovat i jakoby zdravotně, aby mě to nelikvidovalo a abych pak vůbec jako mohla, jsem měla poměrně po těch 7 letech v poslanecké sněmovně, tak jsem měla i nějaké zdravotní problémy, takže abych vůbec potom třeba i mohla jako otěhotně dát a mít dítě, byly to věci, které prostě nabourávaly potom už vyslovně ten fyziologický rámec a přesto jsem tam byla a neměla jsem vlastně potřebu nebo pocit, že bych měla z té profese odejít. Takže jsem se jako mnohokrát ptala jako principu, který vnímám jako přesahující, co ode mě chce, co tam dělám a jak dlouho tam budu. Tak jsem tam vlastně teď 27 let a je pravda, že věřím tomu, že jsou lidé, kteří mému způsobu informování a vůbec i jakoby způsobu jako mojí existence nějakým způsobem důvěřují a že jim přináší třeba něco, co je pro ně podstatné. Tomu důvěřuju a nebo věřím, v tom vidím jakoby to poslání, zároveň nějakým způsobem jakoby společensky funguju nebo se angažuju, tak věřím, že i toto může mít jako nějaký inspirační moment jakoby pro lidi, kteří mě nějakým způsobem vnímají. To, že spoustu lidí štou a to, že spousta lidí to takhle nevnímá, to k tomu samozřejmě patří, ale že bych se vysloveně jakoby píděla nebo hledala po tom konkrétním pojmenování toho poslání, to jsem vlastně takhle nikdy neměla a ani to podle mě nejde. To se možná ještě ukáže časem. Super, děkuji vám za reakce. Teď se půjdeme podívat na otázky od našich diváků, protože už se nám čas pomaličku nachyluje jich ještě docela dost. Tak zkusíme ve stručnosti odpovědět. Eliška se ptá, jak se psychicky připravujete na hosty, se kterými mentálně a lidsky nesympatizujete a jestli dokážete mít vždycky odstup. Tak myslím si, že dokážu mít vždycky odstup od hosta anebo od tématu ve chvíli, kdy se na ně připravuju. V poslední době je pravda, že některé věci mě nadzvedávaly za židle, což ale by bylo vlastně divné, kdyby mě nenadzvedávaly, protože toho teď tolik, že jakoby vnímám, že některé ty věci mi jako úplně jedno nejsou, tak jak se dějí. Nicméně v rámci jakoby té přípravy to je vždycky tak, že věcně a co možná nejobjektivněji přistupuju k tomu tématu i k tomu hostovi jako k takovému. Myslím, že se může stát a že se mi občas stane,
když potom při samotné realizaci nebo při samotném vedení rozhovoru ten host, jakoby, že vím, že lže vysloveně nebo že se snaží manipulovat skrze mě tím divákem, tak tam vlastně určitou míru, bych to popsala, do jakého slova bych to dala. Ne ani neklid, ale jako netrpělivost. Začnu jakoby cítit určitou netrpělivost a vlastně pojmu takový specifický druh nedůvěry jakoby k tomu, co ten člověk říká, a tam vlastně začínám mít pocit, že jdu třeba do větší invaze a pak musím hodně jakoby pracovat sama se sebou, aby ta invaze nepřesáhla nějakou míru. Samozřejmě jsem člověk, takže občas se to asi jakoby stane, tu práci dělám fakt dlouho, 27 let, takže tam samozřejmě chyby se občas stanou a občas prostě míru invazivity jakoby přišlápnete. Ano, to se děje, ale nemyslím si, nebo chci věřit tomu, že se to neděje tak často, a každopádně jakoby s tím pracuju, aby se to nedělo, abych opravdu zůstala vždycky jakoby před tou branou toho, abych spadla do toho tématu nebo do toho s emocí nebo emočně. A nějak jako emotivně vlastně začala likvidovat ten rozhovor v té jeho podstatě, protože to je vždycky vaše prohra, jako moderátora nebo jako profesionála. Děkuju za odpověď. Dave Moza se ptá, jak se dá diskutovat s někým, kdo víte, že vám vědomě lže a snaží se přesvědčit o opaku. Ještě jednou. Jak se dá diskutovat s někým, kdo víte, že vám vědomě lže a snaží se přesvědčit o opaku? No, tak to samozřejmě je jako to není jako jednoduchá pozice, a to vlastně ještě souvisí s tou předchozí otázkou, jak se vlastně na tyhle ty věci jakoby psychicky připravuju. Tam vždycky je jakoby důležité mít v sobě jakoby ten pevný bod, o kterém jsem mluvila v těch předchozích odpovědích, kdy vlastně vy se můžete jakoby pevně v klidu jako opřít o nějakou pevnost budovanou po léta jakoby v sobě, z hlediska toho, že zůstanete klidná, že se na ten rozhovor opravdu velmi dobře připravíte, takže jste schopná jako zoponovat prostě veškeré nesmysly a bludy, které v tom rozhovoru vyvstanou od toho hosta. Jako jednoduché to samozřejmě není. Jako prohru vnímám to, když do toho člověk jako právě přepadne emocionálně. To samozřejmě potom se vám velmi, velmi těžko vrací zpátky za to, jakmile přepadnete přes tu hradbu, jakoby ty emoce, pak velmi těžko už kormidlujete tu loďku toho rozhovoru tak, aby se vám jako hodně nehoupala ze strany na stranu. Příprava a nějaká pevnost a klid v sobě. Přípravu si můžete udělat, ale pevnost a klid v sobě, to jsou věci, které člověk musí prostě jako budovat po léta, a není to automatismus. Já hodně funguju tak, že mývala jsem to tak hodně dřív, teď se mi to daří kloubit dohromady, že vlastně mám to denní vědomí, tak to kriticko-analytický, a pak vlastně v noci se překlápím do jako pomocí modliteb a meditací jakoby do toho klidu, ze kterého potom jakoby žiju během toho dne jako profesně. Takže skloubit, nebo pomáhá mi prostě ta kombinace toho denního a nočního vědomí, které je u mě úplně diametrálně odlišné. Já se vlastně na noc měním úplně jako v něco jiného, a vlastně díky tomu, jak teď dávám do syntézy, tak vlastně díky tomu v těch posledních letech se mi daří, vlastně myslím, jako díky tomu dostávat nějaký pevnost a klid do těch potom jakoby pracovních projevů. A je toto přepínání těch modelů i vlastně něco pro vás jako jednoznačně nezbytného, kde dobíjíte potom i tu energii? Dřív to bylo hodně, že jsem přepínala. Dřív to bylo hodně tak, že já vlastně z toho denního vědomí náročného, kdy já jsem fakt si nepamatuju, že bych snad kromě mateřské, což je ale zase jiný druh zátěže, že bych jakoby vypla z rytmu, že vlastně pořád jako jedete v těch prostě v těch týdenních rytmech, těch služeb vysílacích, vlastně pořád jedete jak kombajn, nemůžete vypnout, protože když vypnete, tak to musí za vás odpracovat jiní a padne to na ně. Takže dřív jsem hodně přepínala, že vlastně při tom denním vědomím, při tom denním působení jsem se těšila na to, že to překlopím do noci a že vlastně tam budu jako doma, že tam budu v tom vnitřním prostoru, který prostě pro mě byl v mnoha ohledech jakoby důležitější a vlastně barvitější a víc mě naplňoval než jakoby ten denní. I když ten denní samozřejmě byl tak intenzivní, že tam jako na nějaký pohov nebylo moc místa, jako nešlo to jako úplně, že by to obehrála. No a dnes je to tak, že
se mi to víc právě jakoby kloubí dohromady, nebo že víc to je v té syntéze, že vlastně nestojí to tak už proti sobě, víc to přes tu harmonii jako zapadá do sebe a vplývá a pro mě jakoby jsou ty noce jsou pro mě absolutně jako ne, jsou pro mě maximálně důležitý, proto já vlastně si na noce nenechám vůbec šáhnout a nefunguji dopoledne. Já vlastně funguji až zhruba od 11. hodiny, protože pro mě jakoby ten způsob té existence a toho bytí v noci je tak mě staví jako z hlediska jakoby vlastně všech jako elementů, které potřebuju potom v té denní realitě, že pro mě jakoby ta noc je jako extrémně důležitá uchovat si v té podobě, jak ji mám. Takže já chodím spát ve 3 ráno. Já chodím spát ve 3 ráno, ve 4 někdy. A pak vlastně přes ten den hodně žiju energeticky i z těch obsahů, které prostě do mě a ze mě vycházejí jenom v noci. Můžu jenom poprosit o stručnou odpověď. Máte jako klidný spaní? Je to, že opravdu ten spánek je klidný, usnete a pak se ráno jako probudíte pravidelně ve stejný čas? No, já usnu ve 3, jakože cítím jako vždycky ve 3 hodiny jako ráno, že teď s tou karanténou nebo s tím letním fungováním jsem trochu posouvá dál, ale já jako usnu pravidelně, probouzím se opravdu pravidelně po těch 8 hodinách, takže spím jakoby 8 hodin a spím, mám hodně barvitej, intenzivní snovej sen, svět, takže jako tam moc si neodpočinu, jako tam se zase přepnete do jiné dynamiky a jako ty moje sny jsou velmi intenzivní a nenechají mě jako úplně být, ale každopádně jakoby z nočního fungování já naberu většinu energie potom pro ten den. Mm-hmm. A spím klidně. Mm-hmm. Klidně ve smyslu toho, že se nebudím, ale ten snový život je dynamický. Bohatý. Rozumím. Anna Pavelková se ptá, jak dlouho se připravujete na rozhovory? Jestli to je řád dnů, hodin, nebo jak dlouho to tak trvá? Záleží, jak na jaký. Jsou rozhovory, když děláme třeba lifestyleovější jakoby téma, tak trvá třeba do hodiny. Politické rozhovory trvají díl. Pak jsou rozhovory, když třeba děláme jakoby celé právní spisy nebo třeba právní témata, která jsou rozsáhlá, jako když jsme třeba se připravovali na rozhovor o Čapím hnízdu, tak k tomu se vracíte třeba i v řádu dnů. A pak jsou rozhovory právě, které jsem dělala s neurovědcem Horáčkem i u nás pro DVTV před časem, anebo které se týkaly nějakých otázek jakoby na kvantovou fyziku, tak to jsem třeba četla opravdu jako mnoho měsíců, abych byla schopná položit jednoduchou otázku. Takže záleží. Ale u mě to opravdu funguje tak, že já i na jednoduchý rozhovor nepodceňuju přípravu. Mm-hmm. Že věci si načtu, když dostanu třeba rozhovor o józe, tak pak si přečtu jednotlivé druhy jógy a kde se co dělá. Jako nepodceňuju, ani po těch letech jako nepodceňuju přípravu ani na zdánlivě jednoduchá témata. Musím říct, že tím jste mě inspirovala. Já jsem se jako docela dlouho a vlastně úplně asi nejdýl připravovala na dnešní rozhovor. Tak jo, ano, tak to je dobrý. Já dělám to 5 let, ne teda tady v tom, na tom formátu, ale dělám konference, kde jako moderuju a pravidelně potom točím rozhovory s našimi lektory a přednášejícími, ale vlastně, jak jsem vás sledovala, tak jsem se tak jako napojovala na ty jednotlivé jako typy osobnosti, ta osoba, ty jednotlivé stránky vás, takže jsem se říkala jsem si, že mám asi 140 otázek, které vám chci položit a 480 asi jich tady přišlo od našich diváků, takže pak jsem si říkala, potřeba by to mělo třeba ten formát tak 3 hodiny a byla bych celkem spokojená. Takže určitě... No, jestli vám to plynule jde, navazujete. Dobrý je to. Děkuji. Dobře, že jste se připravila. Děkuji. Jedna z našich dalších jako otázek, kterou tam psal jeden účastník a mě silně zaujala, bylo, jestli vám někdy šlo o život v rámci jako toho, co děláte, jestli někdo, jste se jako setkala s tím, že vás někdo tady s tím tím konfrontoval. Jestli potom teda nechcete mluvit, tak můžeme jít dál. Ne, to vůbec jako není otázek, na které bych nechtěla odpovídat, ale o život jako v souvislosti s prací mi nešlo. Mm-hmm. Šlo mi jako o život jako v nepracovních situacích, ale v pracovní situaci ne. Tím vlastně, jak jsem dělala parlamentní zpravodajství, že o život jde asi válečným samozřejmě, možná investigativcům, tak jako na Slovensku určitě. V Česku taky vlastně byl jeden případ, se kterým se potýkala před lety Sabina Slonková. Já tím, že jsem dělala parlamentní zpravodajství, tam vlastně tolik jako pistolníků zase není. Vlastně to nebývalo mezi poslancema. Mezi poslanci. Takže ne, jako v souvislosti s prací mi nikdy o život nešlo. Jakoby o život
o život jako profesní, to ano, ve smyslu toho, že se řada poslanců v průběhu těch mnoha let dozadu snažila přes rady České televize jako mě vystrnadit z moderátorského křesla, kde jsem se jim nelíbila, to ano, ale fyzicky o život ne, nebo o tom alespoň nevím. A máte ještě nějakou životní radu nebo moto, kterým se řídíte? To asi nemám. Vysloveně vlastně to, jak to funguje, spíš jako komplexně, úplně jako zkratku jednu nějakou takovou vám teď asi neřeknu. Nenapadá mě nic. Nebo napadá mě jedna, ale ta je vlastně těžko jako pro mnohé asi vstřebatelná nebo pochopitelná, tak nevím, jestli bych měla říkat. To je vlastně výrok. To je výrok čínského filozofa Lao, se jmenuje. Začínáte-li myšlenky u smrti, nemůžete se nikdy splést. Těžko, ona je mnoha vrstevnatá, těžko vstřebatelná. Mě vlastně jakoby pomáhá v tom slova smyslu, že těch vrstev výkladů je samozřejmě mnoho, ale pro mě jakoby jedna z nich je ta, že vlastně stejně jakoby na konci toho našeho pomývého života vlastně je prostě konec, je tam tohle, a že vlastně není třeba se stresovat jako věcma, které za to třeba nestojí. Ale jako ten výklad je, má mnohem ještě hlubší vrstev a dala by se na to udělat další hodinová přednáška. Ano. Což třeba na to někdy dojde. Ano, budu kázat do smrti. Ano. A teď jako, to je zrovna se nabízí tím, že bychom mohli skončit, ale mě stejně ještě to nedá. A já se ještě zeptám na jednu z otázek, kterou nám pokládali naši diváci. A to bylo, jakým slovem byste třeba vystihla českou politiku? Kdyby mělo být klidně jedno, dvě, a jestli je to vlastně něco, s čím bychom se neměli jako tak nějak stresovat jako občané? Tak teď mi samozřejmě napadají přívlastky, které nejsou jako moc optimistické. Je to teď to hodně vnímám jako marasmus a hodně to vnímám jako hodně ty slova, které mi napadají, jsou jako deziluze, marasmus jako neodpovědnost. Ale zároveň, když to napojím na ten předchozí citát, tak samozřejmě všechno jednou skončí, všechno pomine, pomine i toto. Vnímám to tak, že vlastně nechci, teď ta situace je nějaká a je taková, přejiná být nemůže. Protože taková je s ohledem jako na to, co my jsme si v zemi navařili a objektivně, prostě s tím, co se děje objektivně, tak je to takto. Ale věřím tomu, že ty věci pominou a vlastně nechci se propadat do těch kategorií typu marasmus, deziluze, jakoby únava, protože jednak vím, že pominou, nic netrvá věčně a jednak nemá cenu se vlastně stresovat s věcmi, které nemohou ovlivnit. Takže pokouším se to, jak to ovlivnit můžu, tak dělám vlastně to nejlepší, co můžu, z hlediska třeba svojí profese. Snažím se, já mám velkého pomocníka jakoby v tom nočním prostě fungování, v tom noční vědomí, které mě vždycky jakoby překlopí do toho vnitřního prostoru, kde žádná pandemie není. Takže jakoby vždycky jako, to je taková rada na zlato, no. Jakože najít si vlastně to, co vás těší, to, co vás nějakým způsobem kompenzuje, co vás naplňuje, co vás doplňuje. U někoho je to procházka venku, u někoho je to prostě napojení se jakoby na ten vnitřní prostor. Ale určitě nemá smysl jako propadat nějakým jako chmurám, které na nás spadnou jako deka, protože si tím nepomůžeme a zároveň prostě to pomine. To jako nebude trvat věčně. Je to jako, že to takhle vnímáte třeba z toho spirituálního hlediska, že tam teď, kde se nacházíme, že už je to takový jako pnutí, který jako musí jednou nějak jako, nechci říct explodovat, ale vlastně se jako změnit a nemůže to být takhle jako na pořád? Myslíte to, co bylo předtím, že vlastně ta krize, která přišla, tak no já důvěřuji tomu procesu, nebo můj světonázor je takový, že vlastně nic se neděje jen tak, nic se neděje náhodně. A že vlastně to, co my považujeme za náhodu,
tak je realita, kterou jen neumíme si pojmenovat, objevit, kterou ještě nevidíme. Že to, co my vnímáme jako náhodu, tak ji vnímáme jako náhodnou jen proto, že ji nejsme schopni vidět v té pozici příčina a následek, protože je to tak komplikované a náš mozek a naše vědomí je tak málo rozvinuté, že to nedohlédneme. Kdybychom viděli celý ten proces v komplexnosti, tak bychom viděli, že to žádná náhoda není. Takže já si věřím tomu, že vlastně ani teď, jakoby to, co se děje, tak to náhoda není, že jsme se prostě nechovali k planetě a ke zvířatům a možná ani k lidem jako úplně nejlépe, ale zároveň věřím jakoby v tu odolnost a v ten dobrý základ člověka, že tu krizi, kterou teď prožíváme, tak bude schopen ji nějak směrem k té transformaci opravdu proměnit. Jakoby v něco, co nás třeba nějakým způsobem změní, co nám třeba vezme některé momenty, které jsme prožívali a které jsme znali doteď, některé ty momenty těch našich dosavadních životů to vezme, ale že to přinese nové a že budeme jakoby schopni se poučit. Bylo by smutné, kdyby to tak nebylo a bylo by vlastně smutné, kdyby jsme rezignovali na tenhle ten typ jako víry nebo důvěry v nějaký, řekněme, jako dobrý vývoj nebo v nějakou dobrou budoucnost. Nechce se mi tímhle tím způsobem uvažovat a vědomě to nedělám. Být vědomý je důležité. Ano. Tak já myslím, že s tímhle tím můžeme skončit, aby jsme zůstali vědomí. Ještě, aby jsme nemuseli. Já vám moc krát děkuju za dnešní účast. A když tady vlastně asi podtrhnuto komentářem paní Rosy Gordon, mi teda píše děkuji Danielo za úžasný a upřímný rozhovor, tak si myslím, že s tím... Zdravím Rostu a moc děkuju. Ano, ano. A ona nám vlastně píše, myslím, z Emirátu se na nás dívá. Z Emirátu dokonce nás dneska sledovali naši diváci z Finska, Norska, Slovenska, Polska a Skotska, kromě teda České republiky, takže... Děkuju za zájem. Zájem byl opravdu veliký. Vlastně vám moc krát děkuji za váš čas, děkuji za vaši účast. Přeji já moc děkuji. Díky za zájem a za všechno. Díky. Já vám přeji vám hodně úspěchů v DVTV, ať máte pravdomluvné a objektivní hosty. No, to bychom neměli co dělat zase. No, ale třeba to bylo taky jednodušší. A mohla byste se mě věnovat tady i tomu spirituálnímu a duchovnímu životu a vycházelo by zase třeba více knížek a my bychom měli víc co číst. Takže moc krát děkuju, přeju vám pěkný zbytek večera a třeba zase někdy neviděnou. Děkuju všem a hezký večer. Taky nashledanou.